Každá jednotka, každá organizace musí nějak plánovat, musí nějak řídit, ať už bojovou operaci nebo mírový život, pokud o mírovém životě můžeme mluvit v rámci Afghánistánu. A my jsme tu proto, aby jsme afgánské armádě pomohli se zaměřením na štábní činnost. Omlet se soustředil na výcvik a na mentorování roty, MAT se soustředuje na mentorování štábu. My v podstatě navazujeme na činnost MLT. MLT se zaměřovala hlavně na stupeň četa, rota. My jsme se štábem praporu a já bych neřekl, že to je kancelářská činnost. A my ať chceme nebo nechceme, tak jsme v bližším nebo vzdálenějším kontaktu s realitou bojové činnosti. Na MLT jsme chodili do operací roty a pomáhali jsme jim v přímých operacích. Tady by se štáb měl podílet na procesu plánování před samotnou operací. Zbytek uvidíme, co od nás bude kandak vyžadovat. Vakti kud istiqomat rasid sar sadam mikona mega ma bia dushman az ir atish girfti marakat ko va istiqomat az u harakat mikona inim to ba tartib to ke dushman az bain bevari. Většina jednotky máte je ze 44. lehkého motorizovaného praporu brigádního generála Josefa Areta z Jindřichova Hradce. A protože my jsme lehký motorizovaný prapor, tak nás doplnili specialisté z letecké základny, což jsou letečtí návočí, z dělostřeleckého oddílu, co jsou dělostřelecky navočí. Potom máme specialisté z prvku iStar a specialisty z vojenských nemocnic. MAT není novinka, zhruba v roce 2010 byl nastavený v rámci ISAF systém přípravy afgánské armády nebo afgánských bezpečnostních sil, protože stát, který nemá funkční bezpečnostní síly, těžko přebírá odpovědnost za svou vlastní zemi. Takže v té první fázi to byly, my tomu říkáme, omelety, mentorovací a styčné týmy, které měly na starosti výcvik afgánských jednotek vojenských na taktickém stupni. Dneska se ta úroveň posunula o patro výš, což znamená, že už neděláme jejich výcvik, že už jim radíme, jsme víceméně poradenský tým, takže i to složení toho MATu je jiné, než bylo té omelety. No a v té třetí fázi, zhruba v druhé polovině letošního roku, už se ten projekt toho poradenství přesune na ten stupeň brigádní a ukončí se ta činnost i na těch praporech.